Milí přátelé, vítám vás opět v další biblické hodině, při které se chceme připravit na Evangelium 7. neděle velikonoční roce 2021, a to konkrétně na Janovo Evangelium a úryvek ze 17. kapitoly. Ježíš pozdvihl oči k nebi a modlil se. Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, které jsi mi dal, aby byli jedno jako my. Dokud jsem byl s nimi, já jsem je zachovával ve tvém jménu, které jsi mi dal. Chránil jsem je a nikdo z nich nezahynul, kromě toho, který propadl záhubě, aby se naplnilo písmo. Nyní jdu k tobě, ale toto mluvím ještě ve světě, aby měli v sobě plnost mé radosti. Dal jsem jim tvé slovo, svět k ním pojal nenávist, protože nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Neprosím, aby se ze světa vzal, ale aby se zachránil od zlého. Nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Posvěť je v pravdě, tvé slovo je pravda. Jako jsi mne poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. A pro ně se zasvěcuji, aby i oni byli posvěceni v pravdě. Tolik slovo Boží. Pán Ježíš uzavírá své pozemské působení a při poslední večeři mimo jiné pronáší i tato slova. Mohli bychom je nazvat díku vzdáním, poděkováním Ježíše Krista za jeho dílo. Mluví tady také o odkazu, což lidé dělávají, pokud mají čas připravit se na závěr svého života, aby svým blízkým odkázali to, co si myslí, že je nejcennější a nejdůležitější. Ježíš nám odkazuje následující. Prosí Otce, abychom byli jedno v lásce. Tedy tak jako Ježíš Kristus ve svém Otci, abychom i my byli v něm. Mluvíme o jednotě v různosti Božího těla. Nemluvíme o tom, abychom byli všichni stejní, ale abychom každý svým srdcem milovali Boha tak, jak dokážeme, a mohli potom milovat bližního jako sami sebe a tak naplnit Ježíšův odkaz. Věčností Ježíš Kristus připomíná, že to dílo, které vykonal, teď bude pokračovat, bude se dovršovat v lidech, v nás, v církvi. My jako církev jsme naplněním Ježíšova odkazu, nejenom tedy nějakým pokračováním, dozvukem. Církev je jedno Kristovo tělo, je jeden Boží lid, jedno společenství. Můžeme tedy říct, že církev je živým Ježíšem Kristem v této době. A bude si prožívat totéž, co on, když žil na tomto světě. Bude pohoršením na jednu stranu pro mnohé a na stranu druhou bude přinášet odpuštění, uzdravení, nový život. Proto se církev stane pro mnoho lidí domovem, ale také kamenem úrazu. Církev nebude vzata ze světa, ale bude chráněna od zlého. Církvi se tedy nevyhnou problémy, skandály, ale bude chráněna od zlého. Nic nespůsobí zranění v kořeni, v kmeni, tak aby celá církev pak uschla. Církev si má uvědomovat, že nemusí mít po každé podobu a krásu jako ten Boží služebník knize proroka Izajáše. Slovo Ježíše Krista je zdrojem pravé radosti, jak jsme slyšeli. Radosti ze smyslu života. Ježíš tedy nemluví o tom, že budeme mít na světě pořád radost, jako bychom to chtěli pochopit, že budeme mít pořád dobrou náladu, pořád nám bude dobře. To nejsou ty nejpravdivější kořeny radosti. Radost má své nejhlubší kořeny ve smyslu života. V jistotě, že to, co dělám, co žiji, je smysluplné, je životné. A nebude to nikdy zbytečné. A nepřivede to ani mě, ani druhé ke zkáze. V tom je naše radost, ta pravá radost. Ježíš Kristus také říká, že své stále chránil doposud. Až na Jidáše. Tady se musíme zeptat, proč Ježíš nezachránil Jidáše, když chránil všechny své.
Osud apoštola Jidáše je pro nás velká neznámá. Ježíš o něm mluví jako o tom, který propadl v záhubě, aby se naplnilo písmo. My víme pouze to, že zradil i apoštol Petr Ježíše Krista, ten však své zrady litoval. Důvěřoval, že Ježíš je schopen jej z této zrady, této smrti, řekněme, přivést opět k životu. Jidáš pravděpodobně své zrady nelitoval. Nedokázal uvěřit v Ježíšovo odpuštění, a to už mnohem dřív, opět velmi pravděpodobně. Možná Ježíše uznával jenom jako proroka, jenom jako vůdce nebo zachránce, nevíme. Ale velmi pravděpodobně ho neuznával nebo něho nebral jako Boha. Proto nebyl odsouzen Ježíšem, ale pravděpodobně se odsoudil sám v duchu jiných Ježíšových slov o tom, že Ježíš nepřichází svět soudit. Ale pomíme tuto otázku, o které si nedokážeme udělat svou vlastní představu na základě těchto krátkých kusích zpráv. Pokročme dále tím, jak pochopit správně svět, o kterém Pán Ježíš mluví. Říká, že nás nechává v tomto světě, ale že nejsme ze světa. Co to znamená? Jsou to jenom lidé? Chce tím Pán Ježíš říct, že nepatříme mezi ty zlé, špatné, ošklivé a že jsme nějaká vyvolená kasta? Nebo tím světem myslí i přírodu, která je také, no, by měla být jakože proti Bohu? Jak by to mohlo být, když je stvořená? Jak tedy chápat slova nejsou ze světa, ale nechává nás ve světě? Lépe pochopíme toto Ježíšovo slovo, když si uvědomíme, že při stvoření Adama bere Bůh jeho tělo z hlíny, tedy ze světa, ze stvoření. Ale život mu dává on. Boží život není z tohoto světa. Tento svět je stvořený Bohem. Je živý proto, že mu život dává Bůh. Život tedy není zakomponovaný v tomto světě jako jeho prasoučást. Svět je živý jen proto, že mu tento život vdechuje Bůh sám. A nám lidem dává Bůh život ten nejvyšší, nejposvátnější, protože jenom nám lidem umožňuje mít účast na životě Božím. A právě z tohoto pohledu, jako by chtěl Pán Ježíš říct, že my nečerpáme život ze světa. Jsme z něj vzati, žijeme v něm, jsme jeho součástí. Ale život dostáváme od Boha. Proto také existuje určité napětí mezi hmotou a duchem, mezi světem a samotným dárcem života. Můžeme říct, že takzvaně tělesní, jak o nich mluví apoštol Pavel v listě Římanům, nenávidí Boha. Pokud tedy lidé vsadí všechno na tento svět a na to, co nabízí, čím je, a odmítnou Boha jako dárce života, pak se svým způsobem stávají jeho nepřáteli. Pavel říká, snahy lidí tělesných vedou ke smrti. A tím tedy stojí v protipólu vůči snaze Boží vést všechny k životu. Světem tady můžeme tedy chápat ne stvoření jako takové, ale stvoření, které člověk zboští, o kterém si myslí, že mu postačí ke štěstí bez Boha. Dále Pán Ježíš mluví o jednotě učedníků jako o svém daru. Pochopitelně, protože duch zla rozděluje a chce za každou cenu nás lidi oddělit od Boha. Každý tedy, kdo lidi rozděluje, kdo rozbíjí mezilidské vztahy, působí proti Bohu, nahrává zlu a svým způsobem stahuje sebe i druhé ke smrti. Nepodceňujeme tedy vlivy a tlaky ve společnosti, které vedou k nenávisti například cizincům, lidem jiné rasy. Nesmíme propadnout ani nenávisti lidem zlým, lidem, kteří nám ubližují. Nesmíme nenávidět ani ti, kteří jsou jiní než my, kterým nerozumíme. Jakékoliv rozdělování lidí je vždycky cestou ke smrti. To bychom si měli uvědomovat. Velkým pokušením pro nás je, že si stačíme sami. I to je záměr ducha zla. Nejenom nás rozdělit,
ale také ukázat, nebo snaží se nám ukázat, to, že když budeme sami, že na tom budeme líp. Nebudeme se muset trápit s druhými, obtěžovat se jejich povahami, jejich chováním. I to je trend, velký a silný trend dnešní doby. Lidé si mnozí myslí, že když zůstanou sami a zařídí si štěstí života po svém, že budou šťastní. Ale pamatujme, že jedno z prvních božích slov, které zaznívá v Písmu svatém, je: není dobře, když je člověku sám. Nejenom tedy rozdělování lidí proti sobě, ale útěk od lidí do samoty a hledání štěstí bez Boha a dokonce bez lidí je cestou, která vede ke smrti a k zániku. Můžeme tedy říct, že jakékoliv naše jednání má-li vést k životu, musí se podobat dílu Božímu. Jestliže tedy Ježíš Kristus je Bůh a člověk, tím pádem i my lidé se máme snažit celým svým životem o jednotu s nebeským Otcem. Jenom tak můžeme druhé přivádět k životu, protože všechno, co budeme dělat, ať už bude dobré nebo nedokonalé, pokud to svěříme Ježíši Kristu, tak to bude vždycky proměněno v život.